Nazdar. Takže je to nečekané velice. Já jsem vůbec to neměl v plánu, ale pár lidí na streamu se mě ptalo, proč si nekoupím plazmovou řezačku. Já jsem říkal, že nechci a že jiskry a něco tady chytne a vybouchne všechno. A že nepotřebuju ten materiál jakoby krátit a podobně. Ale potom jsem si povídal ještě s jedním fanouškem a ten mě nějakým způsobem, nevím proč, nahlodal, že jako by se to možná vyplatilo. A když bude taková super nabídka v Lidlu, jako teďka byla zase, sice to bylo dražší než loni, teďka stála 4 000, předtím stála 3,5, předtím to byla verze A1 a teďka je to verze B2. Takže víte už, že mluvím o plazmové řezačce z Lidlu 40 amperové. Prostě vyzkouším to a třeba se mi to začne líbit, no, pálení plazmou. Když už jsem v tom Lidlu byl, tak kromě snídaně jsem si tam ještě koupil držáček na hubice magnetický, tak z toho mám trošku strach, že se na tom budou držet akorát špony. Potom jsem tam koupil radši náhradní hubice, trysky a nevím, jak se to jmenuje. To má takový pěkný název. Říkal to Killeros ve svém videu. On dělal právě video z loňského roku o téhle plazmové řezačce. A i na jeho video jsem se díval, až teda potom, co do mě ti fanoušci začali trošku mluvit. A i ten Killeros se mi zdá, že to jakoby vychválil. Takže jako za tu cenu, pokud by to fakt mělo fungovat dobře, tak je to asi výhodná nabídka, no. Takže jestli chcete vidět video z toho předchozího modelu, který si zatím myslíme, že je asi stejný, akorát neměl nějaké příslušenství, které by tady mělo být v té krabici, hadice a nějaký ten vozíček, tak pokud vás zajímá to předchozí, tak se určitě podívejte na Killerosové videa, má tam dvě. Jedno má rozbalovačku, rozobíračku a druhé má funkční test. Já jsem teda viděl obě a asi i tyhle videa mě přesvědčily, abych to koupil. No, ty hubice jsem koupil proto, že kdybych teďka něco rozbil, tak abych to mohl dotočit vůbec, jinak je koupím samozřejmě z Číny. A potom jsem ještě koupil kružítko jakoby, nebo nevím, jak se tomu říká, circle cutter, takže něco, co bude řezat do kruhu. Má to magnet, je to přesně na tenhle hořák asi, takže proto se mi to líbí, nemusím nic dobastlovat a můžu prostě hnedka řezat kruhy. Tady je napsané, že to je na A1 i na B2. Tak mně to připadá, jako kdyby si ty písmenka prostě vymýšleli tak, jak je napadne zrovna. Nevím, proč A1 a B2, když A2 ani B1 nebylo, nebo aspoň o nich nevím. Zajímavé. No, jakou má Lidl strategii, to asi nechám teďka stranou, protože nechci zase, aby z toho vyšel nějaký hejt. A radši to jdu rozbalit a mrknem se na to, co je vevnitř. A připravil jsem tady nějaký matroš, který jsem tu našel, prostě nějaké bordely ocelové, kotouč z pasátu zadní. A mám tady i plechy, tam jsou tenčí plechy, ještě ty pak donesu, když tak. Ale možná to nebude třeba. A tady mám 20 plech, tak to jsem zvědavý, jestli to prořežím. Takže tady je ten magnetický stojánek. Důkaz o tom, že je magnetický, můžeme udělat takhle. Ano, je magnetický. A tady je to kružítko. Já do toho hnedka mrknu, když to mám tady nachystané. No, vidím, že do kružítka už se asi někdo koukal v obchodě. To by snad nemělo vadit. Takže taky magnetické. Aha, tak tady je to. Zajímavé. Já jsem si myslel, že tady tohle bude uvnitř té krabice s tou řezačkou, no. Možná, že tam bude ještě jedno podobné. Nevadí. Tohle vypadá, kdyby to bylo z bambusu, tak to nevím, jestli se to teda nespálí. A tady to ještě dostat ven.
A nějaký hrot, který je asi místo magnetu, případně. Jo, takže tady se dá našroubovat asi... Tak to musí být takto. Jo, už to chápu. Tady to bude takhle zajištěné a hrot si nechám na příště, až budu potřebovat to někam zapíchnout asi. Takže takhle to bude dělat kruh. Pěkné. No, pěkné. Je to Čína, že samozřejmě. Ale bude to funkční, si myslím. Tak a ještě ten stojánek rozbalím a pak už se vrhneme na tu řezačku. Ten stojánek je jednoduchý, že jo. Magnet. Takový sprostý mi připadá. Drží klouže. Asi by to chtělo nějakou gumu ještě tam dát. Uvidíme, jak to bude fungovat. Tak a ty to hlavní. Uvidíme, co všechno tam bude za příslušenství teda. Sám jsem na to zvědav. Tak tady bude asi hořák. Tady je ten stroj. Krabice je prázdná, jenom ulomený polystyren. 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 Takže stroj zde. Já teda nevím proč, ale z těch videí jsem si představoval, že je to o chlup větší. Což je dobře teda, že jsem si to tak představoval a že mě to překvapilo, že to je menší. Jsme to nebude zabírat tolik místa. Potenciometr, 2 ledky jsou úplně stejné, konektor stejný a tyhle 2 připojovací velké jsou taky stejné. A vzadu malinký odkalovač, malinký nějaký tlakoměr, hadičky, jo, redukčák asi. Takže podle mě to je úplně stejné, jako byla ta A1. Gumový kabel. A tady máme návod. Jo, je tady ten vozíček teda, ano, takže to je druhý vozíček takový. Potom tady máme ukostřovací kabel. No tam myslím právě Kileros říkal, že tady to bude na plusu, že? Že na plusu bude ukostřovací kabel, takže to je vlastně stejně jako na Tigu. Hadice na vzduch. Jo, ta se zapojí do toho redukčáku a z druhé strany má koncovku, která mi snad bude pasovat na hadici a snad to nebude unikat. A tady je to, s čím budu pracovat. A to hořák. Tam něco bylo. Jo, ještě tady u hořáku bylo přiložené ještě nějaké náhradní příslušenství. Ty 2 trysky a 2, takové to slovo, co už jsem zapomněl. Tenké po stranách, široká uprostřed, taková tyčinka. Něco na D, myslím, nebo tak. Šíleně plastový konektor, to je úplně katastrofa. To je jak kdyby to byla nějaká hračka pro děcka. No, nevadí. Jinak Kileros teda koukal na ten hořák, že už je spálený a já ho mám tady spálený. Takže asi to fakt zkoušeli nejspíš, jestli to chytne oblouk nebo něco. Tak asi to nevadí, protože já ho stejně spálím hned. Tak, jdu to složit. A pálit. Takže tady pokud vím, tak se ta hadice nasune jenom a zacvakne tady tohle modré asi. Nebo možná ani dokonce ne. Jo, to se ani nemusí zacvakávat, dobře. Tak, je to všechno takové křehké, takže doufám, že to nezničím. Návod asi číst nebudu, to přece nepotřebuju. Já teda jsem s řezačkou nikdy nedělal plazmovou, ani nikdy jsem ji naživo neviděl, ani nic prostě. Viděl jsem to vždycky jenom na videu.
Takže o to zajímavější to pro mě bude. Jak vidíte, tak na kompresoru už mám jeden odkalovač, jeden filtr a u té plazmy ještě ten druhý malinký. Takže teoreticky by v tom odkalovači v té plazmě už nemělo nic být, pokud ten šedý, co mám na kompresoru, funguje. A tady je ještě pěkně vidět, že když jsem vstříkal frézku, tak jak ten kompresor nasával, tak se pěkně zasvinil oranžově. Ta mřížka je totiž černá původně na tom motoru. To by mě zajímalo, kde udělali soudruzi z NDR chybu. Zdá se, že tenhle držáček bude asi na něco jiného. Možná by mohl pasovat na Tigový hořák. Takže jsou to přípravy velké jako asi při letu na měsíc, ale opravdu nevím, jak to bude, jako jak moc to bude prskat a tak. Takže jsem nastavil ještě telefon, aby to natáčel z větší dálky, abychom viděli, jaký ten rozstřik opravdu je. A já jdu zapnout stroj, už jsem si oblíkl i zástěru, rukavice, všechno, úplně jsem ozbrojený. Takže začneme teniočkým plíškem, je to 1,5 a tím pádem si tam dávám 15 A na rozjezd. Držák nechápu, moc mi to v něm nedrží. Zapnu. Už to hučí. Dávám si kuklu, nechal jsem si tam 8 stmavení, nevím, jestli to není moc. To všechno zjistím. Trošku jsem si četl ten návod, tak 3 mm od toho to mám držet a potom se přibližovat. Něco je někde špatně. Takže to byl úplně můj první v životě řez plazmou, jo, tady tohle. Vám to musím ukázat zblízka. Takže tohle je úplně první řez v životě plazmovou řezačkou. Já doufám, že ten zvuk bude stát za něco. Já jsem si musel dát mikrofon trošku blíž, abych ho kryl kuklou, takže ho mám hodně blízko. Tak, jdu to ještě zkoušet tady na tom tenkém a potom se vrhnu na něco tlustšího. Takže teďka 3. Už jsem to tady zvýšil tak na 17 asi, ale vůbec netuším, jestli to tak mám mít nebo nemám. Asi jo. Mám to 17 ampér teďka. Zkusím tu svorku dát na stůl jenom. Mělo by to podle mě fungovat. Tak, zkusím uřezat zase kousíček odzadu. Vypadá to, že jsem jel asi moc daleko. Já mám pořád strach, abych to do toho nenamočil, tak zkusíme trošičku blíž. No, tak tohle už je lepší, rozhodně je to čisté.
Vypadá to, že asi si tím pádem musí jet trošku potom. Tady mi vadí, že ten plocháček nebo to je kus nějakého jeklu, takže to má tu hranu na konci. No. Musím tam dát 20, jestli to bude třeba lepší přes tu hranu. Tady ta nerovnoměrnost té tloušťky podle mě hraje hodně velkou roli. Zkusím uříznout takový podélný proužek a potom půjdu zase na něco těžšího už. Nakonec to přece jen upadlo. Tak, přitvrdíme. Tady mám 6, tady mám 5. Tak zkusíme 5 prvně. Já přitvrdím trošku i tady, dám tam 22,5 asi, jestli to je něco mezi 20 a 25. Tady už mám málo tlaku, takže se musím trošku zvýšit. Už jsem tady měl jenom 3,5 baru. Já jsem si myslel, že to bude lepší, když tam bude míň, ale ono to bude lepší, když tam bude víc. A asi proto mi to dělá takové smrkance ze spod. Zvýším na 25, zvýšil jsem tlak na 4,5. Pořád mi to řeže křivo, tak já to zkusím držet rovně, jestli se mi to bude dařit lépe. Tak, zvýšil jsem to ještě na 30, ještě si dám jeden řez tady téhle 5. Zkusím ho zase trošku rovněji dělat. Takže už to konečně začíná vypadat trošku k světu. Už to je rovné, kolmé, všecko, takže asi bylo málo proudu. Tak zkusím ještě jednou, co jsem říkal naposled, ale zkusím ještě jednou, jestli to nebyla náhoda. Na druhou stranu, tu druhou stranu si rovnou ta škaredá. Je to super. Sice to mám tady ty smrkance ze spod pořád, ale to už asi nebude nic zásadního. Potom vám nakonec ukážu, jak to vypadalo, ty moje řezy, jo? Dám vám k tomu i čísla, kolikátka a co to bylo a tak. Tak 6 si myslím, že je asi zbytečné dávat teď. A rovnou překročím na 8. A dám si na to klidně na maximum už. Nebo dám si tam třeba 35 ještě. Nebudu to přehánět úplně, ale 35 si dám. Tak zdá se mi, že ani ta 8 nedopadla úplně špatně. Na to, že si s tím hraju teďka prvních 20 minut ve svém životě. Trošku jakoby jsem podřezával někde tady. Tady je to horší, tady jsem ujel od pravítka. Smrkance jsou tam stejně. Dám si ještě jeden, aspoň. A zkusím si tam dát klidně 40 už. Dokážu si představit, že mě těch 40 bude omezovat. Pokud něco nedělám zásadně špatně, co by mi zlepšilo výkon. Takže 40, 4,5 baru, 8, ocel, podle pravítka uříznu tady 1,5 cm.
Jo, myslím si, že se to docela povedlo. Samozřejmě mám tam nějaké ty drážky, to já nedokážu ještě ovlivnit. To se možná zlepší časem. Takže 8 jde. Takže přidám to potom ke srovnání. Tak, co ještě dál tady mám připravené? Tu 20, že? A ta bude ale masakr. Jo, ještě ten kotouč můžeme zkusit tady rozřezat, jestli to půjde. Tak tady z toho ukrouhnout kousek třeba. Nechávám všechno stejné. Dloužka kotouče by měla být podle mě nějak 9 asi, nebo 8 možná taky. 9,5 se serzí, takže to bude tak 9. Tak jsem to uspěchal, neprořezal jsem to naskrz. Takže ještě jednou a lépe. Tak když jsem si jako lehce četl ten návod, tak tam bylo něco i o jakoby vrtání tím, tak já zkusím udělat tady třeba do toho středu, vlastně můžu i do tohohle klidně. Zkusím jako zprostředka udělat tu díru. Sice Killeros říkal ve videu, že se to nějak nemá dělat, že se má nastupovat z kraje, ale co kdybych chtěl vprostřed něco, že jo? Tak buď bych si to musel prvně provrtat ručně vrtačkou a potom tam začít, nevím. Já zkusím, jestli mi to půjde z prostředka něco udělat. Docela to jde, ale stříká to jak potvora, tak už to nebudu dělat. Tak, kotouč taky, rozřezaný, to bychom měli a teďka už asi zbývá fakt ta 20, no, ale já mám trošku obavy, že to nepůjde. Já zkusím aspoň z kraje, no. Uvidíme, co se s tím bude dát dělat, no. Tady tahle je asi řezaná laserem, si myslím. To byla z té firmy, co jsem kupoval nějaké věci, co řežou laserem a já jsem si koupil zbytky od nich tady tyhle. Já zkusím tady naříznout kousek, jestli to vůbec něco bude dělat. Pomaličku pojedu. Ne, tohle mi fakt nejde. Nejspíš je to už trošku za hranicemi možností tady téhle plazmové řezačky. Ona má napsané i v návodu, že tam je nějak do 12 mm, myslím, maximálně, takže asi je to pravda. Tak já tu naštěstí mám i 12, tak zkusím uříznout i z 12 něco. Tak, ať to má trošku úroveň, tak jsem si tam dal zase pravítko, ať jenom takhle neníčím zbytečně ten materiál. Mimo tu 20 jsem, připnuté to mám, kostru jsem si dal blíž, aby mi to lépe hořelo, aby to bylo co nejlepší teďka. Tak uřežu z toho ani ne centimetr. Tak já už jsem docela jako spálil tu trysku, tak nevím, jestli to tak má být, anebo to dělám blbě. Já si ji trošku obrousím, aby mě lépe jiskřila. Jsem to trošku zbrousil, jestli to bude lepší.
Takže tohle je můj poslední řez, to byla ta 12. Povedlo se mi někde trošku prořezat, někde jsem ji neprořezal, to tady. Boule ze spodu je hrozná, ještě vám to ukážu z boku. Takže takhle to vypadá z boku, tohle je 12. Prořezaná je asi i naskrz, jako viditelně až tady na konci. Tam, kde mi to vyhodilo ty pojistky. A tady jsem zkoušel tu 20, tak tady jsem zařezal dovnitř a pak ten proud se směřoval jakoby ven pořád. Nechtěl dovnitř vlastně vlézt. Tak to už je asi za hranicí té řezačky. Tak a můžeme to vzít teda od začátku. Tady byla 1,5. Tohle byl několikátý, vlastně poslední řez 1,5. Takže já nevím, 3. byl, nebo 4. Takže se docela povedl. Otřepy tady jsou, to je asi ale normální, bych řekl. Takže to si myslím, že je docela v pohodě. Další byla 3. To byl ten nerovnoměrný jekl, tak tady ta hrana se mi nepovedla, protože tam to bylo širší. Možná jsem tam měl málo proudu, taky jsem to nemohl držet u toho, protože jsem jel touhle stranou přes tuhle hranu. Takže jsem pak se snažil vyříznout kousek odtud, což prošlo, ale řezal jsem to docela křivo. Ale nemyslím si, že to je úplně špatné. Další byla 5. Tady jsem vyřezával díru, zvětšoval jsem ji vlastně. Prvně to vypadalo, myslím, že takhle. Takže ty první řezy mi neprošly skrz, asi jsem šel moc rychle. Pak jsem se zlepšoval a nakonec vlastně tenhle se mi zdá jako super. A tenhle je trošku horší, ale myslím si, že tenhle je lepší. Bylo to takhle samozřejmě. Tak to byla 5, pak byla 8. Tady jsem udělal 2 řezy. Takhle to vypadá z druhé strany. A tohle je ten druhý můj řez 8 v životě. Taky si myslím, že to není vůbec špatné tady tohle. Tak ještě jsem zapomněl ukázat ten kotouč, do kterého jsem vyřezal 2 takovéhle díry. Jednu jsem asi uspěchal, tady tuhle, tady jde vidět, že to nebylo ani naskrz. Druhou jsem měl pomaličku, takže už to šlo. A tady tohle je ten kousek, co jsem se snažil navrtat, což mi šlo docela. Ale prská to samozřejmě nahoru, že jo? Když to neodchází spodem, tak to musí odcházet vrchem. A takhle to vypadá z druhé strany. Tak to je konec tohohle krátkého videa o plazmové řezačce z Lidlu. Určitě mi dejte vědět, jak se vám líbilo, jak se vám líbí tahle řezačka, jestli byste si ji taky koupili. Myslím si, že na to, jak je popsaná, co zvládne, takže to asi zvládne. Já samozřejmě jsem úplně neskušený v řezání, to znamená, že já jsem tu 12 prořezával dost těžko, ale je dost možné, že třeba i s tou tryskou, jak vlastně někdo doporučoval na strojírenském fóru, že když se tahle tryska vymění za 0,7, myslím, tahle by měla být 1,2, takže by to mělo být lepší. Že by to mělo potom řezat daleko pěkněji. Takže já se pokusím na AliExpressu sehnat 0,7 trysku s tady tímhle rozměrem, aby mi tam pasovala. A až se mi to někdy podaří, tak možná natočím druhý díl. A jestli budete mít samozřejmě zájem. Tak to je asi všechno, co jsem chtěl říct. Nic tady nechytlo a na zemi je spousta prachu. Kuliček a všeho možného. Já samozřejmě dneska ještě tady ten prostor budu monitorovat, jestli tady nic nedoutná a jestli tady nic ještě nechytne. Mám z toho trošku strach, ale vypadá to zatím, že ne. Takže díky, že jste sledovali. Lajkujte, sdílejte, odebírejte a určitě, jestli mě chcete podpořit, tak jděte na Patreon. Tak se těšte na příští video. Čus.